Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe kariéry kamionáka v Euro Truck Simulatoru 2. No a vítám vás s naším relativně novým táčem, který jsme nedávno pořídili a který teďka bude pro nejbližší dny, týdny, měsíce možná naším domovem. Takže si udělejme pohodlí a uvidíme. Budeme ale pokračovat samozřejmě v cestě dále napříč skrze Evropou a uvidíme, kam nás cesta povede. Mám s sebou spoustu práce, spoustu doufejme zajímavých událostí a uvidíme, co se nám přichomítne pod kola. Doufejme, že nic živého, ideálně. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, předem vám děkuji za pozornost, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu palec nahoru, budu vám moc a moc vděčný, díky samozřejmě také za vaše super rady a tipy a triky, které jste mi nechávali v komentech u předchozích dílů, takže díky moc a nezdržujme, pojďme dále. Nacházíme se v Poznani, chtělo by si to zdřímnout, odpočinout si a máme tady několik možností, mohli bychom tady skočit se podívat na ten servis a odemknout si nějaký ten otazníček, možná, že to je nějaká agentura zase, nebo kdo ví co, nás tam může překvapit, takže se tam určitě podíváme a možná zkusíme juknout do nějakého toho servisu, tady se dá možná pravděpodobně koupit garáž, ale na to nebudeme mít finance, chtělo by to možná trošičku vytunit ten náš tahač, přece nám už jsme vydělali nějaké peníze, takže si můžeme něco dovolit, takže na to bych chtěl taky určitě mrknout, takže uvidíme. Tak jsme uvnitř připraveni vyrazit. Máme skoro 8 večer a jak vidíte, únava je celkem velká, takže určitě se bude muset vyspat, což bude možná ideální, že přečkáme tu noc. Ať potom lépe vidíme na okolí, kam budeme projíždět. Nafty máme dost, takže tankovat netřeba. Mr. Banan je na místě. Svěží a vždy připraven na to být snězen. Ještě se nedočkal, tak snad nezníje. Drobné změny, povedlo se mi je trošku zmenšit to pravé zrcátko, takže tam nebude tolik překážet, jak jste psali. Také jsem trošku poupravil tu navigaci, takže je průhlednější a taky trošku menší to rozhraní, takže se více obrazovky bude přímo pro ten kamion samotný. No a ještě jedna drobná změna, v tomto díle nebo od tohoto dílu se budu snažit řadit ručně na háčku, na řadící páce. Já jsem to předtím nedělal, protože ty kamiony mají 12-stupňovou převodovku, což je pro mě úplná šílenost, nejsem na to vůbec zvyklý, nikdy jsem nic takového neřídil ani ve hrách, ani kdekoliv jinde. A zkoušel jsem tam nějak nastavit, jak by se to dalo s tím řadit na normální řadící páce. A bylo tam nějaké 2x6, jakoby, že budete mít možnost řadit i na normálním háčku s tím a nějak se to přepínat, ale nějak mi to nešlo zprovoznit, pořád mi to tam házelo neutrále. Bylo to divné, ale pak jsem tam našel jedno zajímavé řešení. Je tam jedno nastavení, které způsobí, že jakoby budete řadit ob převod. Tím pádem, jakoby, když to je 12-stupňová převodovka, tak můžete řadit normálně 1 až 6 na klasické řadící páce na háčku a budete řadit jakoby 1, 3, 5, 7, 9, 11 a tak dále. Takže to by mohlo takhle fungovat a mohlo by to zase být trošku realističtější a i pro mě ten zážitek lepší, i když zase o něco dalšího navíc, co musím dělat během toho natáčení, na co se soustředit, takže to bude průšvih a bude to chtít si zvykat samozřejmě, protože i když to bude jakoby 6 převodů, pořád je to kamiona a jinak to tahá a uvidíme, bude to chtít čas si zvyknout, ale teď už to pojďme nažavit, pojďme to nastartovat a světla nám svítí, stěrače doufám pravděpodobně stírají, takže by to neměl být asi žádný zásadní problém, no a já myslím, že můžeme vyrazit tedy. Myslím, že tady ano je ten výjezd a jedeme doleva, ok. Myslím, že to je kousíček tady jenom, zase ty betonové zdi, které nesnážím, ty kamenné zdi, přes které nejde vidět moc. A máme tu ale pohodu a zrovna jako na zavolenou tady přijede chlapík. Tak, počkáme si na červené. Jinak asi dobrý. Nejsem si jistý, jestli potřebujem najít servis, anebo toho prodejce tahačů Volvo přímo.
pro případ, že bychom chtěli... Že bychom chtěli... Jo, jak vidíte... Wow. Až na sedmičku je potřeba si zařadit. Jinak to prostě na ty nižší převody vůbec netahá. Ale to je samozřejmě... Magdak. Před náma kamion. Tady budeme mít nějaký mini kruháč. Na kruhovém objazdě použijte druhý výjazd. Druhý výjazd. Ty vole, co dělám? Jsem myslel, že jsem vypl... Jedeš? Použijte výjazd. Tak já jedu, pokud nejedeš. Držte se vpravo. A už jsme téměř tady. Už jsme téměř tady. Odbočte doprava. V podstatě téměř okamžitě po rozjetí musíte přeřadit až na pětku. Minimálně. Už teď doprava? Už teď asi doprava. Tady nějaký hotel, tak, ale tady úplně nechcem. Cesta končí. Tak se pojďme podívat, cože všechno se dá dělat v tom servise. Když už jsme tady, pokud nebude zavřený, což bude pravděpodobně zavřený. Nebude. Takže máme tady opravnu. Servise, 48 tisíc opravy, jako poškození mírné. Takže myslím, že pošetříme raději. A zatím to přežijeme s takovým mírným poškozením, které jsme nazbírali. Opotřebením, řekněme spíše. No ale můžeme se tady opravdu podívat i na nějakou tu konfiguraci toho tahače, co bychom tady mohli vylepšit. Dost věcí se musí postupně odemykat. Takže to zatím nebudeme hrotit úplně. Co se nátěru týče, jsou hodně drahé. Zatím budeme věrní té modré barvě, ale tady už bychom možná mohli něco vykutit. Tady těch možností opravdu bude celá řada, i když taky budou asi pozamykané postupně. Pak máme tady zamčeno. Spousta zamčených věcí. O, to je v barvě jako bylaku. Ta přední maska, to nevypadá vůbec zle. Tyva, že bych to pořídil. 40 tisíc nás to bude stát. O, chromované. Chromovaná maska, nerezová ocel. To nevypadá ale zle, to nevypadá vůbec zle. Zkusíme, uvidíme. A co pak tady máme dále? Tady jsou značky různé, které tu asi můžeme někde fouknout. Jasně, ale tak to v tuto chvíli úplně nepotřebujeme. Přední plaketa. Vární, taky lakovaná anebo chromovaná. To je také zajímavé, ale vystačíme si s tou tovární. Těch slotů je tady opravdu hodně. Přední logo, tady nějaké osvícené LED logo asi i do noci. Další značky na kamion. Jsou ty jednotlivé eurozóny motoru. Úplně přesně se v těch značeních nevyznám, takže to také nehroťme. Máme nějaké nálepky, emblémy. A hele. To jsou ty svítící ty, to bude pěkně svítit noci. Dáme si Volvo jenom za 6 tisíc. To je OK. Samolepky na sklo dostupné od úrovně 6, což je škoda. Tam by měly být všelijaké samolepky, mimo jiné i samolepky různých zemí. Tak jsem si říkal, že bych mohl si tam vždycky někde do roha lepit samolepky zemí, které jsme projeli, ale bohužel je to dostupné až trošku od úrovně 6. Pojďme se podívat do interiéru, co tam bychom mohli fouknout. Tady vidíme tu nálepku. Já jsem chtěl si něco tady pověsit. Máme tu různé vlaječky, šály, mini šály teda, taky různých zemí. Vida. No krása. A ještě bych tu někde fouknul Volvo. Ne, necháme si tam jednu, ať to nemáme přeplácané.
českou vlaječku. A to by mohlo prozatím stačit. Mr. Banan, ten musí zůstat. Ten musí zůstat. Co kdybychom... Jo, jo, to musí být klobáska, chleba, tady nějaký sýrčico, nůž, jasný, jasný, jasný. A pozor, tady ještě... Tady? Ty bychom to doplnili. Yes! Yes, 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 yes. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak já myslím, že to je dokonalá luxusní výbava. A tady ty různé... Ty různé, to omezí výhled, tady ty jsou úplně brutální. Myslím, že to to je taková... Je Volvo přímo. A není jako příliš, že by omezovala výhled, i když oproti tomu, když bychom ji zrušili. Schválně, jo, tady je... Tak to je v pohodě. To nějak neomezuje výhled. Musíme to mít trošičku přeplácané, přece jenom. A... Co pak fouknem tady? Trička, boty, cup soup, kapolívka čínská nebo něco. Hezky. Bobika. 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 Postaráte se mě o Bobika. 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 Kámo. Nevlezeš se tam, nevlezeš se tam. Tady nějaký noťa za 80 tisíc, určitě, určitě. No, jasně, něco na spaní, něco na spaní. Sice nám to zabere dost peněz a tady na tu zadní stěnu, tady si můžeme dát nějaké ty, ne, to jsou závěsy na bok. Máme jako intim, čo? Dají se nějak zrušit? Jo, tady je ten křížek, jasně. A nebo tady taky takové nějaké... To by bylo příliš převolvováno, já si myslím, že by bylo příliš převolvováno. Tak tady prozatím nebude nic. No já myslím, že by to mohlo stačit prozatím. Já myslím, že by to mohlo stačit prozatím. Ještě tady se dá dát co? Perot systém. TomTom. PDA. Mobil. Přenosná navigace. Tak jo, tak na takovém tom držáku... Můžeme tam dát ten mobil. Bude to dost peněz, ale tak... Vyděláme si další, vyděláme si další. Vyděláme si další. Já myslím, že prozatím stačí. Prozatím stačí, pojďme to potvrdit, zaplatili jsme, není cesty zpět. No paráda, paráda, paráda. Paráda. Paráda, paráda, paráda. A Bobika? Jsi připraven na cesty po Evropě? Vypadá trošku vyděšený, no kdo by nebyl vyděšený jet se mnou v kamionu, ale dobrý. Žiješ? Žije, žije. No vyspat se v podstatě můžeme i tady, si myslím. Takže to tady jenom parknem. Tady mezi kolegy. A můžeme se vyspat. Mělo by to být 8 hodin. Takže ještě bude 5 ráno. OK, OK. To je myslím tak ideální vstávačka. Takže jsme připraveni a můžeme vyrazit na nějakou zakázku. Já jsem říkal, že bychom mohli do toho Německa. Tak bychom mohli tady na Štětín k hranicím. A potom třeba skrz Dánsko do Švédska. Teoreticky. A nebo potom přes Německo někam to stočit dolů, na jich možností je dost. Ale pojďme zvolit, bylo by to křemen z DPDčka do Rabenu, Štětín tedy 19 tun, pojďme na to. Tak, pojďme se tady odsud vymanit. A zajet si pro návěs, který je odsud kousíček, to tak vypadá. Mi na chvíli zmizela navigace. Tak, jak to tu vypadá? Něco nám tu jede, něco nám tu jede.
Nejsem úplně ideálně vytočen. Zkusíme. Dobrý. Odbočte doleva. A odbočte doleva. Ty vole, to je najednou tačítek, které třeba mačkat. Odbočte doleva. Stále 50. Na dobrý. Na objazdě použijte první výjazd. Prvý výjazd. Tak to je ten, no, tak to se mohlo rovnou jet krajem, použijte nevadí. Výjazd. Potřebuji se zase dostat držte trošku do rytmu. A potom odbočte doprava. Je brutální vedro dneska, ale brutální vedro. V podstatě... A jakmile se dostanete na tu sedmičku, tak se s tím dá nějak normálně jet, jinak ty první stupně jsou opravdu takové přeskakovací skoro. Pojďme se doploužit pěkně na zelenou. Jsme tady, jsme na místě. Kde pak to máme? Tady budeme stáčet doprava a pojedeme si pro návěs. Tak jsme tu, živí a zdraví. Živí a zdraví, no neříkej, holka, obdokus nepřeskočila, ještě nás čeká cesta do Štětína. Jdeme. Jdeme, jdeme, dobrá, jdeme. Tady je. Jeden z těchhle DPDčkových je náš. Jo, ta klobása je lákavá, ta klobáska je lákavá, co si budem povídat. Kde tě máme? Zpátečku mám takovou trošku... divnou, protože musím stisknout tu řadící páku dolů a pak... Hop. Ještě... U některých těch návěsů můžete jakoby trošku z boku si najet. A můžete se jakoby napojit. Někde musíte být... vyloženě... pěkně zrovna. Pořád mi to nechce... Jo, ještě blíž musím být, OK. Do práce. Do práce, do práce, do práce. Mělo by nám postupně se rozednívat. A můžeme vyrazit teda. Takže... další cesta, další zakázka, pojďme si vydělat nějaké ty peníze, když jsme tak utratili. Zleva dobrý, zprava dobrý, jeden. Odbočte doleva. A budeme se loučit z Poznaní. Ještě tady červená. Choďte rovno. A tady to asi nevíde, tady to asi nevíde. A nevadí, nevadí, nevadí. Ta jak naschvál, o kousíček. Kousíček scházel. Jak? Kdy se mi ta světla vypla, když jsem je zapínal, tak to nevím, kdy se mohlo stát, ale stalo se. Dostal jsem pokutu, nestihl jsem všimnout, kolik jsem zaplatil a shit. To muselo přijít, no. Sotva jsme se rozjeli někam a vím, že už jsem několikrát světla zapínal, jsem o tom mluvil, ale zrovna teďka před startem té hlavní cesty jsem na to zapomněl. Takže smůla, krásně nám vysvítá to sluníčko. A bude nám svítit na cestu, pokud zase nepřijde nějaký chcanec. Připravte se odbočit. Zatím nám často pršelo. Vlavo? Vlavo? OK. Odbočte doleva. Než se tady vymotáme z toho Štětína, tak... teda z toho Štětína, kde jsme vlastně? V Poznaní jsme? Než se z toho tady vymotáme, tak se šedivím. Zelená, zelená, zelená vlna. Zelená vlna, stihnu to. Yes! Povedlo se stihnout. Mírný kopeček. Choďte rovno. Objevil jsem personální agenturu. A stihl jsem zelenou vlnu.
máme tu stejně 50, tak... A bude tu další 150 křižovat, tak když to vypadá, pozor, tady nějaký nějaký problém. Ty vole, vlezem se tady. Tam bylo něco na cestě. Přehrázené, nějaké si nebezpečí. Nějaká chemikálie rozlitá, nebo nějaký výkop, nebo něco. A tady už vyjíždíme z Poznaně. A budeme tu mít 70. No vida, tak jsme to přežili prozatím. A uvidíme. Teda, přežili, no. Když nepočítám tu pokutu, tak jsme to přežili zatím. Štětín, Gdaňsk. A my jedeme tady rovně. Sodra, to je tam jedna z těch firm, kde jsme mohli vzít taky zakázku. A pozor, tady nějaká kolize. Tady jsou v sobě auta, to vypadá. Podíváme se na to, co se tu děje. Můžeme dát totiž fotorežim. Já rád takovéhle věci zkoumám. No jo. Nevím, jestli tady zadupl brzdu nebo něco. Tyjo, co to bylo zase za divný zvuk? Něco mi tu padá. Nějaká blondýna. A řidič druhého vozu. Nevíme, kdo je na vině. Pěkně to rozflákali. A už tady máme i policistu, který to vyšetřuje. Takže fajn. Tohle si musíme zdokumentovat, takže uděláme foto. A můžeme vyrazit dále. Snad jsou všichni živí a zdraví. Nevypadalo to na super extra vážnou havárii, ale samozřejmě poškození tam bylo vydatné. Budeme mít 6 ráno. Vrčíme dále. Máme ještě 1164 litrů nafty v nádrži. To by mělo být podle odhadu na dojezd 2363 km, takže jako ještě nějakou dobu tankovat nebudeme muset. A frčíme dále. No samozřejmě tím, že je to obpřevod, tak ne vždy prostě bude zařazeno úplně ideálně, protože někdy prostě by to chtělo ten převod mezi. Tady jedeme na železniční trati, ale žádný vlak bohužel zrovna nejede. A budeme se stáčet opět na Štětín. Odbočte doprava. Dobrý. To stíháme. Nezvalcovat cedule. Zvládli jsme to. Že tady vyloženě budeme dostávat asi někde na venkov, po cestě tam máme podle navigace. Už by to chtělo asi možná tu devítku. Benzinu a odpočívadlo nějaké, ale to teď tedy nepotřebujeme. Ono samozřejmě to teď tahá trošku jinak, než když je člověk bez návěsu, protože vezeme přece jenom 20 tun. Zdravíme kolegu. 200 metrů benzina. Netřeba. Ale že by tam bylo něco tak úžasného, že by nás to donutilo zastavit. Ale asi ne. OMV. Taková mini. Akorát. Všechny podstatné potřeby člověk splní. Já vám děkuji za vaši podporu, za vaše komentáře, za vaše rady, že se mnou máte trpělivost, takže většina z vás jako v klidu, nějak jako v dobrém, mi chce třeba poradit a s něčím a tak dále. Tady za jízdy zkusíme pokochat. Bobika je stále vyděšen. On si zvykne. Nebojte se. No a pokračujte v psaní nějakých rad typu, rád se vždycky přiučím.
Jinak v popisku videa snad nezapomenu, by měly být odkazy na mody, které využívám. Někteří jste se ptali. Takže pokud jsem nezapomněl, tak v tuhle chvíli, když si rozkliknete popisek videa, tak už by tam ty odkazy měly být. Tady přes to Polsko je to taková pohodička. Tam něco lítá na nebi a vypadá to dost velké. A tady pomalu jedoucí policejní vůz. Kámo? Snažíš se mi něco naznačit? Teďka ho tady ani nemůžu předjet, protože je tady dvojitá čára. Kámo, co? Halo, pane? Co zkouší? On telefonuje bez tak za jízdy. To jsem nechtěl. Kamero zpátky. Do vozu, já jsem chtěl troubit. Jeď! Nebrzdi, vole, jeď! Nebo to má rozbité? No to jsem ho chytl ve špatný moment teda. Ještě se zastaví frajera na výstražné světla na chvíli. Mě vybrzdil normálně. A nebo to má nějaký důvod a snaží se zpomalit provoz, protože tam je, já nevím, někde nějaký nadměrný náklad někde, nebo něco se tam někde stalo. Možné je všechno. A jak říkám, předjet ho nemůžeme. Tak doufejme, že brzy ten nepředjížděcí úsek končí. Protože za ním se takhle ploužit nebudeme, abychom to stihli dojet vůbec. Tak to je zajímavé. Raději si budu dodržovat bezpečnější odstup, protože mi zase zadupne brzdu a i v takové rychlosti třeba nestihnu zabrzdit. Doufám, že bude odbočovat. Jo, za náma už se tvoří brutální kolona. Neodbočí. Neodbočíme, přání. Nebylo vyslyšeno. Zastaví opět. Chlape, doufám, že s náma nepojedeš takhle celou cestu. Protože se obávám, že pokud ano, asi budu muset porušit. A pozor! Přerušovaná čára. No asi budu muset, ale budu muset počkat nějaký vhodný okamžik. Ano, samozřejmě s kamionem ta akcelerace není kdo ví jaká, ještě když máme takový náklad. Takže musíme opravdu si vyčíhnout vhodný okamžik. Naštěstí to vypadá, že tady není v protisměru takový silný provoz, že spíš za náma se to teď naštosovalo a udělala se brutální kolona. Jak nám to tu potom vypadá? Okej. Tady dokonce je přejezd taky, no to nevím, jestli je úplně teď vhodné. Před přejezdem, já nebudu teď moc ještě přejezd, protože tu je hnedka přejezd kousek. A zase tu začne přerušovaná čára, nesmí ho předjíždět. Tak si prase, nebo co děláš? No a ještě to vypadá, že dokonce se stopneme úplně, protože tady pojede vlak a už nám tady frčí. OK, dáváš si. Tak to byla rychlovka, to byl minivlak. Ale to nám neřeší ten problém tady s pomalu jedoucím policistou. Můžeme frčet. Dobrý. Já slibuju, že už nepašuju banány. Fakt už ne. Nic nepašuju. Jenom bobika tu mám. Takže jestli to je kvůli mně, tak nemusí být kvůli mně. Já přísahám, že ztratím nervy za chvíli. No dámy a pánové, půjdem na to. Tady nám nezbývá nic jiného, než to zkusit. Teď tu máme docela dobrý výlet. Pojďme na to. Sorry, kámo. Nezešrotuji mojo. Akorát nám tady jede proti. Jsme volní. Svoboda. No tak to nevím, co mělo být.
Dejte mi vědět, jestli jste se s něčím podobným už setkali. Buď to mělo opravdu nějaký význam a časem zjistím jaký, a nebo to byl prostě jednoduše bug. Což se samozřejmě může stát. 70ka bacha, konečně. Trošku zbrštění. Nejpozději tam musíme být do 2 hodin, já myslím, že času máme dostatek. Připravte to by se odpočít, neměl být problém, si myslím. A budeme to stáčet vpravo. Na Štětín tedy. Odbočte doprava. Dobré, zprava dobré, zleva dobré. Ale musím podřadit trošku. Cedule. Dobrý, nadedem si to. Srovnáme a frčíme zase. Byl bych také zvědavý a rád, pokud byste mi do komentů napsali nějaké vaše zajímavé zážitky, které jste zažili, ať už v Euro Truck Simulatoru nebo v American Truck Simulatoru. Přepsali jste mi také někteří, ať určitě zkusím také American Truck Simulator. To je zase trošku jiný zážitek, ale také parádní zážitek. Takže chtěl bych to také samozřejmě někdy zkusit. Uvidíme. Má to nějaký dvouposchodák, ne? Na obří autobus. Jo. No to je už v pohodě jedoucí policista. Krásné pole. Už dlouho nepršelo, tak nevím, jestli to přivolám, snad to nepřivolám. Za náma už se to uvolnilo. Myslím, že ta kolona se drží pořád za tím policajtem. Nevím, jestli ho někteří předjeli nebo ne. Tady zase ty lítající věci na obzoru, nevím, jestli to na YouTube vidíte, teď nejsem dost blízko, takže asi ne. To jsou ptáci, ale jsou obří ptáci, ty vole. To je nějaký pterodaktyl nebo co? Jsou obří potvory. Nechtěl bych je spatřit zblízka. Pěkně nám to odsejpá, už jenom 80 km, takže blížíme se do cíle a budeme těsně před hranicema s Německem. Odpočinek ještě 6 hodin do dalšího potřebného odpočinku přibližně. Takže určitě netřeba ještě během této zakázky. Pozor. Tady máme nějaký mostík. No vida. Řeka, přes kterou profrčíme. Tady to chce fotku určitě. No není to paráda. Tady bychom se mohli stavit na návštěvu ve vesničce za někým. Třeba bychom dostali nějaké krovky. Nějaké domácí krovky třeba. Třeba budou lepší než ty, které běžně si člověk může koupit. V Polsku. Kdo ví. Zatroubíme si, protože se blížíme. Psali jste mi hodně, že zajímavé je to ve Skandinávii na severu, že super je to zase naopak třeba na Balkánu nebo na jihu někde. Jako téměř všude asi. Psali jste mi také o promoc, což je taková, že by další průser. Tak dneska na to máme smůlu nebo štěstí. Ty vole, tak ten se s tím nestral. Tak ten se s tím nestral, to je obdobná havárie, jako jsme viděli předtím. Dva lidi v sobě. A je to tak. A zase je v tom Volkswagen. Ty vole, není to stejná řidička. A jsi šrotovala toho Fiata. OK. Tak dneska jako na to máme štěstí. Nebo smůlu, jak jsem říkal. A ten borec v tom tranzitu, nebo v čem to bylo, ten mě předjížděl pěkně rychle a vybral to na poslední chvíli. Tak ten se s tím opravdu nepáral. Takže tak. A jsem se lehce zapotil z toho.
téměř 100 tisíc. Abychom měli mít za tohle zakázku. Pokud to stihneme včas a nerozslákáme to a podobně. No abych to dořekl, tu myšlenku. Tak promoc je prostě obrovský mod, který v podstatě přepracovává tu celou tu Evropu, která je ve hře a by byla jako mnohem detailnější a tak dále. Na jednu stranu mě to láká, na druhou stranu nevím. Chtěl bych z začátku si alespoň jakoby užít tu hru prostě tak, jak má být, jak je jakoby v tom původním stavu, plus nějaké samozřejmě menší mody k tomu, ale nějaké nové mapy nebo přepracované mapy, na to bych chtěl možná počkat nějakou dobu. Tady vidíme takové zajímavé, pěkné nějaké nádrže, nebo těžko říct, teď to nejde vidět zrovna, tady kolem jedné budeme projíždět brzo. Policaj to tady taky rube, pěkně. Tady teďka to stihneme vlevo, ano, nějaká nádrž zajímavá. Stále rovně na Štětín. Supy, já už vím, co to jsou. To jsou supy, co se slétají. A co pak je tady? Choďte rovno, jasné. Jasné, my jdeme rovno. No problem. Má tady nějaký rybník nebo přehrada, či co? Po naší levici. Snad se nezabiju toho, když vám to tady ukážu. No, bylo to natěsno. A proto tam je i ta kamera, kde je vidět ten triple monitor, abyste aspoň trošku viděli, co se děje na těch bočních monitorech, a občas to vždycky prostříhnu a dám to na celou obrazovku, ten záběr na triple. Někteří jste mi psali, ať takto video je celou dobu, od začátku do konce, že tam dám jenom tu webkameru, co snímá ten triple. To není jakoby v takové kvalitě, aby prostě na to mohlo být založené celé video. A jsme ve Štětíně mimochodem, takže pade, už tady budeme mít, a je to tak. 3 kilometry a jsme tam. No, jaký fajný návěz veze. Dobrý přívěs, řekněme. A stále pokračujeme, stále v pohodě. Akorát zelená nám vyjde, než se nám to rozjede, tak to tam dojedu. Pojď. Tak. To bude červená. To ještě blikne mi do ksichtu, červená ne. Dobrý. Máme tu 2 otazníčky ve Štětíně, které bychom mohli prozkoumat. Ale asi tady bude potřeba trošku podřadit přes město. A vlevo. Už teď. Dobrý. Amen. O! Super. Pojď. Odbočte doleva. Stačím doleva. Teď už bychom měli být na místě. Dneska mám štěstí na tu zelenou, i když tady to asi už... Vypravte se odbočit vlevo. O, to bylo natěsno. Tady by se hodily ty semafory, co jsou, myslím, v Rakousku, nebo kde to mají, že když skončí zelená, tak vám to bliká nějakou dobu, než před to přeskočí. Je to za námi? No, ještě to není úplně za námi, ale jak pak to tu máme? Pojďme na jistotu. Ještě stále nejsem jistý v Kramflesích. Já vím, že bych měl procvičovat. Takže teoreticky bych se o to měl snažit to dělat to těžké. Ale pojďme rád ještě na jistotu. Pojďme být srap. A já se do toho časem dostanu a získám trochu víc odvahy.
se vsadím, že i tohle mi tady způsobí problém, že to tady nesrovnám a... A budu nějak mimo. A ano, jsem mimo. Počkat. Viděl jsem dobře. Jo, to byly... to byly... Já jsem myslel, že to jsou ty ohraničení tahače. A ty jsou vepředu. Já jsem myslel, že tady mám nacouvat. A ne, jsem správně, akorát jsem prostě křivě. A nejsem dostatečně srovnaný. Teď už bychom měli být srovnaní, takže když tam zacouvám... By to mělo být dobrý. Ty vole. Ono tím, jak je to na těch 1800 stupňů, ten úhel toho otáčení, tak... To je masakr. Teď už budem více vlevo. Nesnáším to, to je zajímavé, že prostě v některých těch firmách jsem byl tak možná ještě na půlku mimo a úplně v pohodě mi to bralo a tady prostě musím být úplně přesně, jinak mi to nechce vzít, pořád ten zatracený zadek toho návěsu tam nějak musím srovnat. Tak ho pojďme srovnat. Ať je tam trošku víc. A schválně, jestli teď... Už to bude OK, bude to OK, bude to OK. Uf. Teď vidíte, proč jsem nedal tu těžší variant. Máme hotovo, jo, ještě odpojit návěs. Jsme ve Štětíně. Tak to byla zase jízda. Tam ten policajt. Měli jsme tam nějaké bouračky a další věci a úroveň 3 nováček. Paráda, takže máme náklad vysoké hodnotě, což jsme si odemkli předtím, teďka by to chtělo dlouhou vzdálenost dát. Hodí tam jeden bodík, takže budeme moci mít zakázky až do 350 km plus nějaký finanční bonus za to. Tohle je určitě důležité a budu do toho investovat, ale chtěl bych aspoň jeden bodík do tady těch ostatních. Protože nám to odemkne více různých druhů zásilek, které můžeme vozit. A to si myslím, že se vyplatí. Takže to máme. A máme 254 000 na koně. Takže jsme si v podstatě vydělali zpátky to, co jsem utratil za ty různé úpravy toho taháče. Takže fajn. Tady nám píše mail banka, že nám může poskytnout nějakou půjčku další. Až 12 milionů si můžu půjčit. Já myslím, že stačilo. Máme tu jednu půjčku, kterou máme, ještě jsme nespláceli ani jednu splátku, takže to přijde už brzy, každou chvíli, co bychom to měli splatit, těch 70 litrů původní, takže vyděláno máme, takže na splátku máme, to je hlavní. No a jsme ve Štětíně. No a teď mám jakoby v podstatě dvě volby, nebo samozřejmě milion voleb, ale dvě takové nejzásadnější. Že bychom ze Štětína mohli jet buď doprava, někde na Gdaňsk, Olštín a tam na Estonsko, Lotyšsko a tak dále, až potom na Finsko. A nebo naopak na západ, do Německa, Rostock, Hamburg, Brémy, Kiel, do Dánska a potom přejet na Švédsko, Norsko. Tam to omrknout, tu Skandinávii a potom se třeba... Na nějaký trajekt půjde dostat a vzít to takhle. Takže jako teoreticky, ať bychom se vydali kterýmkoliv směrem, tak to můžeme udělat takový okruh a projet si tu Skandinávii jakoby celou. Nebo celou. Samozřejmě to nezvládneme prozkoumat úplně každýčkou cestičku, ale chápete, jak to myslím. Takže prozkoumáno máme 1% celých 13. 1,13% z celé mapy. No. Zajímavé.
pojďme ještě na závěr tady rychle mrknout po městě. Co by se tady dalo spáchat? Tady vidím nějakou loď, na to se podívám, ale je tam otazníček. A teď jsem si nenajel úplně dobře, protože vidím kulové z té pravé strany. Což není úplně příjemné, ale... Hele! Algida! Algida, já chci na nuk! Shit! Teď už tam aspoň vidím. Jedem, další nanuky. Nestínu ale pomačkat všechno, změnit si kameru zpátky. Červená, radši zastavíme. Není pruser, tady nějaká loď. Dobrý. Můžu spravit kameru a teď už to bude v pohodě. Jsem se zapotil. Někdy je to masakr, i na tom triplu, kde jste, kdy vidíte lépe, tak občas jak se potřebujete nějak podívat myší a rozhlednout se někam a tak dále, tak to může být masakr z toho. A... Pojďme na fotorežim. Znáte mě. Přece jenom tady se můžeme porozhlednout lépe. Wow, paráda. Paráda, podívejte se na tu krasavici. Co tu máme? Teď bych tam skočil, už bluňknul u té studené vody. A za námi další nanuky, samé nanukářské dodávky teďka, které tady potkáváme. To je jak naschvál, to je totiž úplně jak naschvál, tím, že teďka ve skutečnosti je úplně brutální vedro. Tak mě to provokuje ta hra. Objevili jsem prodej, ty vole. Jo, to je tak. Když je člověk roztržitý. Viděl jsem, a prodejce taháčů Mercedes jsem odemkl, objevil. Okamžitě tam zatočím a vůbec mi nedocvaklo, že samozřejmě nejsem v tom provoze sám, pochopitelně a tak dále. Ale můžeme se juknout na nějaké Mercedesy, takže zaplatil jsem pokutu za tu srážku, poškodil jsem si tím trošku taháč, ale tak. Pohoda. Zobrazit vše? Mercedes-Benz New Actros Stream Space. Low Roof Sleeper. Jsou jako asi některé stejné, akorát z různé, jakoby takové konfigurace. Actros Mega Space, Actros Giga Space. A finančně? Odemčené máme pouze ty dva a 2 miliony 800, 2 miliony 900, 420 koní, 1040 litrů, nádrž, 12-stupňová převodovka. OK, tak ale fajn, máme odemčený Mercedes, kdybychom chtěli. Dá se případně pořídit i online potom. Ale ještě jsme tu měli něco, podle mě, ještě tam bylo něco. Takže tam se také ještě juknem. To je problém, že teď jsem myslel, že mám zařazenou zpátečku. Protože se jak zpátečka, tak jednička řadí víceméně stejně, akorát jednou musíte stisknout jakoby tu řadící páku dolů. Tam je takové skryté místo pro tu zpátečku. Dobrý. Tak snad už se to obejde bez dalších problémů a havárií. Pojďme se tu zařadit. Třebuju kameru zpátky. Vytočila se mi až moc. Jde se na to. Nejde se na to, protože se tady skysneme na zelené. DHL. Tam nejedeme, ale možná tam budeme brát nějakou zakázku příště. Ale už tady, 60 jsem, jo. Opatrně. Policie, zdravíme.
Máme volno. Frčíme. A to je personální agentura. Tak pojďme to tady parknout. Pojďme to tady parknout, ten retarder. Asi by to chtělo pomalej trošku. A pozor, pozor, pozor. Tak tady už máme více řidičů než předtím a dokonce řidičky tři. Halina, Ilona, Freja a Luděk. OK, tady vidíme jejich schopnosti, jejich dovednosti, požadovanou mzdu. No, tak jako nemůžeme si to úplně dovolit. Jako můžeme najmout řidiče, ale nemám prostě táč, nemám místo v garáži a tak dále. No. OK, tak pochopitelně i řidičky můžeme najímat. Nebudeme to nějak asi rozmazávat nebo rozebírat. Vůbec se nechci zabředávat do nějaké diskuze takové, asi víte jaké. Protože já sám jsem kopytořidič, takže tak. Ale jo, víc podstránek tady není. Ale já myslím, že pro tuto chvíli nám je to stejně úplně jedno. Protože ještě budem muset chviličku počkat, něco si vydělat, pak třeba si pořídit nějaký druhý táž nebo něco, než zaměstnáme nějaké naše vlastní zaměstnance. No dámy a pánové, pro dnešek by to bylo. No a budu přemýšlet, kam se vydáme dále. Já myslím, že ať se vydáme kamkoliv, tak by to měla být, doufejme, paráda. Já vám děkuji dnes za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Pište do komentů, jaké máte vy nějaké super zážitky v ETS 2 nebo v ATSku. Pokud máte jakékoliv typy, triky, rady, sem s nimi do komentů. Díky moc tady za vše, za pozornost, za lajky a uvidíme se zase příště někdy na cestách. Na viděnou, naslyšenou.